Jo, takže začneme. Já vás tady dneska všechny vítám. Začali jsme se tady k výročí toho, že vyšla zase nová verze Ateasu, označení 2025 R3 v sestavení M1. Vyšla, tuším, teďko v pondělí a dneska si tady ukážeme a řekneme vlastně, co za nové funkce jste schopni v novém Mateasu najít a ukážeme si nějaké příkládky toho, jak s tím pracovat. Co konkrétně? Tak je tady nová možnost demolicence trial kompletního Ateasu, máme tady nějaké úpravy v sekundárním streamingu, máme tady nové možnosti AIčka a novou neuronovou síť, máme tady předělané relativně masivně dynamické a komplexní události v Ateasu ve spojení s Axis kamerama, nebo respektive nejenom s Axis kamerami, ale i s OnVIF kamerami. Je tam malinko upravené celé to takové prohloubení, kompletně to nakládání vlastně s těmi alarmovými stavy a hlavně s metadaty. S tím se pojí trošičku změněný interface metasearche a grafového engineu, nějaké novinky v postdatech, to znamená point of sale data při propojení třeba s kasou na Teasu. A pak jsou tady takové drobné ostatní změny, na které se zaměříme. A s touto verzí tady máme taky nějaké breaking changes. To znamená, musíme si říct, co momentálně vlastně tím, že Ateas byste updateovali na poslední verzi, tak bohužel v této verzi došlo k nějakým jakoby nezvratným změnám, ať už z technologických důvodů, nebo prostě z důvodu toho, že ta podpora toho je skoro už nereálná dneska. A my si řekneme, co konkrétně za věci odpadlo z Ateasu ohledně funkcionality. Tak, nově tedy, pokud se podíváme na funkci trialové licence, respektive všichni z vás vlastně mají možnost dneska si aktivovat s příchodem této verze takzvaně 60-denní trial s plnou funkcionalitou, včetně AIčka, včetně všeho pro 8 kamer. Kromě LPRka zatím, které je na 30 dní. Jo. Vy jste věděli, že vlastně historicky jste měli možnost používat takzvaně licenci Start. Ta licence Start je pro 4 kamery zdarma, neomezený lifetime, mohli jste vlastně používat furt, je tam jeden klientský socket, to znamená jeden klient se tam mohl přihlásit na ten demo systém, ale v podstatě ty featurey byly jenom 4 kamery a můžu je vlastně nahrávat nebo přijmout nějaký alarm z kamery. Jo, ale nebylo možné vůbec vyzkoušet si všechny funkce a to asi včetně AIčka. A zároveň bylo možné LPR v doplňkách aktivovat demo na 30 dní. Jo, to jste si mohli udělat jakoby historicky v Ateasu. Teďko nově přibyla možnost aktivovat vlastně licenci Ateasu jakožto demo, časově omezeně na 60 dní s kompletně celým tím feature setem, co Ateas má. Mimo interloginu. To znamená, jste schopni si vyzkoušet úplně veškeré funkcionality, krom napojení interlogin systému, což samozřejmě nedává smysl, abyste do dema připojovali nějaký ostrý systém. A nově od příští verze bude sjednocená doba dema LPRK na 60 dní. Jo. To znamená, teďko ještě to je tak, že když si aktivujete demo Ateasu na 60, tak LPRko pak můžete jenom na 30, dojde k tomu sjednocení od příští verze. Teďko nově. Jakým způsobem já teda to demo aktivuju? No, nainstaluju si Ateas, já už tady mám licenci aktivní, samozřejmě u sebe nějakou, jo. Nicméně pro vás je to o tom, že vy nainstalujete čistě Ateas na nějaký stroj a po prvním spuštění vám vlastně vyskočí tento licenční dialog.
zde v tom licenčním dialogu máte možnost vybrat, já tady teď nemůžu, ale tady máte možnost vybrat si z rozbalovacího menu, jakou verzi ATEASu chcete aktivovat. Bacha na to, tady to je důležitý. A vy si vybíráte přímo licenci, přímo ten model licenční, na který to chcete to demo rozjet. To znamená, vybíráte si mezi profesionál, unlimited, systémem. A co je důležité k tomu říct? Vy, když aktivujete to demo, třeba v Unlimited edici, jo, tak poté, až to demo třeba skončí, tak samozřejmě vy ten systém nemůžete používat, jo. Nicméně, většinou ta situace je taková, že vy rozšíříte demo, teda vy nasadíte demo a teď ten zákazník třeba za 30 dní řekne, jo, hele, já to beru, tohle se mi líbí, kup mi ostrou licenci. Tady je potřeba, ATEAS neumí ponižovat ty svoje edice. To znamená, vy když to zaktivujete v demo na Unlimited, a pak byste to chtěli rozšířit na ostrou licenci, kterou aktivujete třeba profesionál, že má být, jo? Že prostě to bude jednoserverová edice, ta ostrá, ale vy jste to demo aktivovali v Unlimited, tak bohužel to nepůjde udělat. Budete to muset celou tu konfiguraci zahodit vlastně a celou tu novou licenci toho profesionálu, tu ostrou, potom jakoby vybuildovat. To znamená, vy můžete ty licence povyšovat jako nahoru, to znamená z profesionálu můžete udělat třeba Unlimited, jo? Ale nemůžete udělat z Unlimitedu profesionál. Bacha na to, abyste si zbytečně neskomplikovali život, když to demo aktivujete třeba v Unlimitedu a pak s tou budete potřeba udělat ten profík. Jo? To je taková rada. A jak poznat licenci a kterou? Vidíte tady licence, ostrá licence začíná vždycky ATS. Jo? Ve chvíli, kdy vy aktivujete demo licenci, tak ten tvar je BTS a tak dál. Už podle náhledu toho klíče poznáte, jestli se jedná o demo klíč nebo o ostrý klíč. Ostrá má ATS na začátku, demo má BTS na začátku. Následně se s tím pracuje úplně stejně. Nově, tady v tom licenčním modelu, ještě si všimněte, že to GUIčko se malinko přepracovalo a máme tady možnost takovýhleho klíče. Tenhle ten klíč, ten tady indikuje jednu věc. Vy dřív, když jste měli licenci a teďko tu licenci jste třeba rozšířili o nějaké kamery, to znamená, tady k tomu licenčnímu klíči je nějaký nový licenční klíč, který nese tu informaci, že těch kamer na tomhle systému třeba může být víc. Tak vy jste vždycky ručně tady všechny ty klíče museli zapisovat. Dneska, nově, ve chvíli, kdyby tato licence byla rozšířená a byla nějaká vyšší nad ní, tak tady ten klíček bude svítit. Já když na něj takhle tady kliknu, tak mi to tady nasaje tu novou licenci a můžu ji rovnou aktivovat. Jo, nemusím tady ty licence přepisovat, jakoby vkládat je sem. Co je proto potřeba? Samozřejmě musíte mít konektivitu, alespoň z toho klienta proti administračnímu serveru, proti master serveru ATEASu v internetu. Jo, to znamená, aby tato funkce fungovala, z toho automatického refreshe toho licenčního klíče, v případě, že nějaká licence je nad tím ještě aktivní, vydaná, tak je potřeba, aby ten systém byl online, alespoň přes nějakého klienta, přes kterého to čekujeme. A to je taková velmi příjemná věc. Jo? Další věcí, kterou tady máme nově v tom licenčním dialogu, je možnost obnovy systému. Vidíme, že tady přibylo tlačítko obnova. Jo? Co to vlastně je, že ta obnova? No, historicky, když si zapneme dělání backupů, konfigurace jak administrátorů, tak kamerového serveru, to se zapíná tady, administrace uživatele, a záloha, pokud máme tady zapnout tu zálohu a vlastně se nám tvoří ta záloha někam na ten kamerový server, na toho administrátora, configuration backup, tady se nám sypou vlastně zálohy kompletně toho systému periodicky. Jo? To znamená, když mi ten systém havaruje, tak já mám možnost prostě obnovit tu konfiguraci a dříve jste tu obnovu dělali zde,
tady v tomhle dialogu. To znamená, tady byla obnova, takhle. Jo? Co to znamenalo? No vy, abyste se sem dostali, tak jste museli ten systém po instalaci nějakým způsobem aktivovat nějakou licenci, třeba startku, a museli jste tady zapnout ten server na to, aby vám to dovolilo vůbec obnovovat něco. Jo? Což bylo takový, řekněme, uh, tam bylo pár takových kroků navíc, který byly trošku zbyteční. A vlastně teďko nově, ve chvíli, kdy systém čistě nainstalujete, vždycky na vás vybavne ta licenční procedura, abyste mohli aktivovat tu licenci. A zde máte rovnou možnost tu obnovu prostě vybrat ten konkrétní administrační XML a serverové XML a vlastně použijete a dojde k té obnově rovnou toho systému do té edice, včetně té licence a vlastně uberete si ten počet těch kroků s takovou tou nesmyslnou aktivací nějaké té start licence třeba tam. Jo? Čili nově máte možnost obnovovat ten systém už tady odsud, tak abyste měli větší komfort. A pokud bude mít nějaký dotaz, samozřejmě, pište tady do chatu a vrátíme se k tomu, jakmile vždycky skončíme ten blok. Tak. Dalším bodem, kterou tady máme, tak je změny v GUIčku, co se týká, které se týkají sekundárního streamingu. Tak, v minulé verzi byl představený sekundární streaming. Sekundárním streamingem je myšleno, pojď nahoru, že máme vlastně kamery, z těch kamer máme možnost, velký to okno, tak, máme kamery a máme možnost z nich vytahovat sekundární stream. Dělá se to tady tím eskem. Když kliknu na tu kameru takhle, tady prostě jako bez toho eska, tak je to primární stream. Když kliknu na tu kameru s tím eskem, tak je to sekundární stream. Jo? To znamená, po každý beru jiný. Tahle ta věc byla představená vlastně v minulé verzi a chybělo tady trošičku dobudování těch funkcí s tou publikací toho sekundárního streamu, tak, aby se s tím dobře pracovalo. To znamená, co tady přibylo, kde to přibylo a jaké má možnosti. Tak, první věc, ta možnost je, že můžu, když jdu do administrace kamery, tak si přímo v administraci kamery mám možnost si ten sekundární stream zapnout. To znamená, že zapnu SKO, teďko tady koukám na sekundární stream na té kameře, teďko tady je primární stream z té kamery. Jo, to znamená, opravdu se můžu podívat na preview. Já doufám, že mám skonfigurovaný, se s vámi podívám, jaké je rozlišení tady toho streamu teďko. 800 na 600, když to vypnu to SKO, Full HD. Jo, zároveň zároveň tady mám možnost, trošičku tady došlo k úpravě sjednocení, pokud se podíváme třeba na formát videa u povolení sekundárního streamu a nastavení videa streamu 1 a nastavení streamu 2 u nativní kamery, jo, tak i trošku se tady změnilo ovládání na těch sekundárních streamů, jakoby, aby to bylo taky logičtější a odpovídalo to víc těm nativním kamerám i u OnViv kamer, kdy vlastně já, když si tady vyberu OnViv kameru, tak já v podstatě vidím, že už tady mám ty stream profily vedený tímto způsobem a nastavení videa nastavuju ten stream profile 1, nastavení videa nastavuju stream profile 2. Jo? Kdybych potřeboval těch streamů mít samozřejmě víc, tak já si tady můžu vybrat, který z nich chci modifikovat a tady v nastavení videa si potom modifikuju ty konkrétní parametry toho streamu tak, jak potřebuju. Jo? Tak, čili nedivte se, u OnViv kamer malinko se změnilo to chování a konfigurace těch vlastně následných streamů, tak aby to víceméně odpovídalo té logice té konfigurace těch nativních streamů, nebo multistreamingu u nativně přidaných kamer. Tak. Koukám, co tady, kde jde. Jo. Další věcí, která tady nastala, nebo přibyla, tak je možnost zobrazení vlastně, nebo indikace, o jaký stream se jedná. Tak pozor, vidíme, že tady přibyla nějaká zelená tečka
A v podstatě jde o to, že tento indikátor, který si já tady můžu konfigurovat a navolit, mi zobrazuje, momentálně ukazuje, že se jedná o sekundární stream. Jo? A když tady si tu kameru jedna takhle plácnu ještě jednou bez toho SK, vidíme, že tady ta zelená tečka není. Jo? V podstatě jde pro nějakou kontrolu. Vy, když si vynesete pohled potom ze sekundárních streamů, měli byste v každém tom chlívečku vidět takhle tadyhle tu zelenou. Tady mám ještě samozřejmě, protože je PTZ, že je na presetu, tak je oranžová, prostě růžová. Jo, tyhle ty věci samozřejmě přibyly v minulých verzích, ale ta indikace nově toho sekundárního streamu tady přibyla. Kde to zkonfiguruju? Tak, nastavuje se to per klient, nastavuje se to zde, nastavení. A vlastní indikátory. Tak, kamera zobrazuje sekundární stream zde, jo, to znamená, jste schopný si vybrat tomu barvu, případně, že to takhle tady povolíte, implicitně to je vypnutý, tak vám to ten klient bude ukazovat správně, který ten stream je ten sekundární a který není. Teďko nově. Je tady taky indikace nějaké hlášky. Jak jistě víte, ne všechno má sekundární stream, třeba může mít konfigurováno. Já třeba tady mám nějaké file playery. Jo? To třeba tady, když si takhle dám tento file player, tak vlastně tady vidím, přehrává se mi video. To video nemá sekundární stream, to video je prostě tam jenom jednou a nemá víc streamů. Proto, kdybych teď u toho videa třeba si tady takhle řekl, hele, ukaž mi to v sekundárním streamu. Aj, jsem se uklik někam jinam, to jsem blbec. Tady to je třeba file player. Jo, ještě jednou teda ukázka. Pustím si tady takhle file player. Jo. Teďko si tady zkusím pustit sekundární stream z toho file playeru. A píše mi to, sekundární stream není aktivován. To znamená, je tady nová diagnostická hláška, aby vlastně to nepsalo čeká na spojení nebo nějakou prostě věc, kdy to může indikovat prostě spoustu jiných chyb, tak vlastně takhle vám rovnou, když vám pak uživatel bude říkat, já nevidím kameru a proč, jo, no tak může mít třeba DTSP stream, který nebude mít konfigurovaný substream, nebo bude mít file player, který nebude mít prostě ten sekundární stream. Jakmile tam nebude nebo na té kameře nebude konfigurován, jo, tak v tu chvíli dostanete zobrazení při tom SQ, že vlastně indikace té chyby. Jo. Tak. Další věcí, která tady je malinko, nebo se týká toho multistreamingu, tak je, řekněme, možnost konfigurace sekundárního streamu při výběru kamery z mapy. To znamená, abychom si tu řekli konkrétně, tak pokud máme takhle mapovou scénu, tady máme vlastně nějakou kameru. Jo? A teďko, já když tady vyberu třeba takhle kruhem, nebo udělám nějaký výběr, takhle vyberu tu kameru, tak vlastně jaký stream já sem dostanu. Jo? Vidíme, že teďko mi to tady ukázalo i v single pohledu, zelený indikátor, to znamená, já když tady dám Shift S, tak bych tady měl nějakých těch 800 na 600, nebo co to bylo, jo, ne, 800 na 400 pade, jasně. To znamená, vynesl jsem rovnou ten sekundární stream. A jakým způsobem jsem to udělal, protože dřív vlastně tady nebylo možné, jakmile jsem si tady vybral z mapy nějakou kameru, tak mi to vždycky vzalo ten primární stream. Jo? A když si třeba tady takhle vemu dvě kamery, tak samozřejmě vidím, že ten sekundární stream mám s obou těch kamer. Jo? No, konfiguruju to nastavení toho klienta, je to vždycky per klient. Přibyla tady tady v monitory obrazovky cílové okno pro mapové výběry a přibyla tady možnost optimalizace. Udává počet kamer, od kterého budou použity sekundární streamy kamer, pokud jsou povoleny. Jo? To znamená, jakmile má to zařízení povolený sekundární stream, a já si tady určím číslo, od kterého, když budu vynášet kamery z mapy. Tak to znamená, jakmile zahrnu do výběru jednu kameru, no tak už to dá sekundární stream. Jo? Tak schválně, já tady dám 2. To znamená, jakmile budou 2 kamery ve výběru, tak to dá sekundární stream. Když dám jednu kameru jenom, tak to bude primární stream. Jo?
asi ideálnější konfigurace, protože ta jedna kamera, proč ní neukázat full screen, jo? Když to ty dvě už mi to můžou někde přetěžovat, když to budou třeba 4K, takže tam ať to nějakým způsobem schodí ten stream, jo? Takže já si tady třeba dám dva, použiju, teď si uděláme znovu ukázku, to znamená tady takhle vyberu kameru, vyberu jednu kameru, cvak, vidíme, že teď tady není ten zelený mužíček, jo, v levém rohu nahoře, to znamená prostě jedná se o primární stream, když dám Shift S, uvidím tady nějakých Full HD. A když si vyberu třeba tady ty obě kamery teďko, tak splním podmínku, že ty kamery budou dvě, tak vlastně vidím, že teďko se jedná o sekundární streamy, které tady jsou vybrané. Jo? A, pardon. Pak je tady samozřejmě funkce náhledu videa přímo z té mapy a tady vám to ukazuje samozřejmě ten primární stream. Tak, to je, co se týče mapové toho GUIčka a sekundárního streamingu. Ještě se podívám, co tady. Jasně, jasně, jasně. Tak. Další z funkcí, kterou tady máme nově, tak jsou nové funkce AIčka. Zároveň s tímto ATASem s verzí 2.2.3, 2.2.5R3 vyšla i nový modul umělé inteligence, nebo respektive takhle. Je zde publikována nová neuronová síť, jo, která odpovídá vlastně této verzi ATSu. Vy samozřejmě, pokud nebudete chtít třeba nějaký ty funkce této nové neuronky použít, tak nemusíte používat poslední neuronovou síť. Prostě můžete používat ATS je zpětně kompatibilní, jo, samozřejmě. Nicméně, krom toho, že je tady nová verze té neuronové sítě, jsou nějaké optimalizace, tak tedy přibyly taky nové možnosti. Přibyla tady kompletně nová detekce davů, takzvaně crowd detection. Jo? To znamená neuronová síť, která je zaměřená vlastně na spočítání davu nebo na určení davu. Jo? Vysvětlíme si to, ukážeme si to konkrétně za chviličku, co to znamená. Teď jenom si řekneme vlastně ty závislosti. Vidíte, že teda důležitá je hlavně CUDA 12.9. Jo? To znamená, je potřeba mít relativně nové drivery a jsou podporovány vlastně stejně jako u R2, od Turingu po Blackwell všechny karty. Jo? Dávat si na to i to pozor. Pokud to máte někdo ty starší nějaký karty, tak prostě už to nemusíte rozjet. Pokud máte starší drivery, tak prostě je potřeba počkat na tu podporu té CUDY 12.9, tak aby bylo možné nové neuronové sítě zkompilovat. Vy když tu neuronku stáhnete, tak samozřejmě ji nahrajete znovu do toho serveru a vidíte, že tady přibývají vlastně ty adresáře, protože tady přibyla právě ta crowd detection, což je tato neuronová síť. Vidíme, že je tady skompilovaná a že běží. A tak, v mém případě vidíme, že tady přibyla prostě CDčková neuronová síť a ta CDčková neuronová síť není závislá vlastně na žádné z těch sítí, jo? Že běží úplně jako samostatně. A to znamená, pokud by byl systém, který je zaměřený třeba nevím, jenom na detekci crowdu, to znamená na detekci davu, tak by stačí pustit jenom ta CDčková, jo? Ta logika té věci je tady neustále stejná. Tím, že přibyla neuronová síť, je potřeba mít grafickou kartu s videopamětí. Furt těch 8 GB videopaměti té karty stačí, dají se tam vlastně nahrát zatím všechny ty neuronové sítě, které jsou. Tak, teďko v případě, že já mám nějakou kameru a teďko tady připravil jsem si tady nějaký video prostě z nějakého sálu třeba, jo. A ve chvíli, kdy budu chtít tu crowd analýzu zapnout, jakým způsobem pracuju s tou crowd analýzou, funguje to tak, že já si tady zapnu na té kameře tu detekci davu, jo. Následně
Parametry jsou tady vlastně stejný jako u nastavování jiných neuronových sítí, to znamená, mám tady, detekuji třeba v 5 snímkách, dekoduji všechny. Spolehlivost, no to u toho DAVu je vždycky dobrá mít nějakou nižší samozřejmě, jo, protože co to je ten DAV? No je to zaměřený na počítání hlav, ale je to zaměřený na počítání, řekněme, osob, a ty osoby můžou mít velmi, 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 velmi málo pixelů. Ta věc není založená ani na nějakou ultra přesnost. Jo, to znamená, prostě je to opravdu o tom, že když budete mít stadion a budete chtít velmi rychle spočítat, kolik lidí tam jakoby asi je v tom záběru, tak si tohle můžete zapnout a ono vám toto číslo jakoby řekne, jo. Kolik lidí tady jako teď asi vidí, jo. Tady to říká nahoře 860, nicméně tady nahoře už jsme mimo. Jo, je to rozmazaný. Chtělo by to mít kameru, která bude třeba 4K, pak bychom byli schopni i tady nahoře a být schopní vidět ty hlavy správně. Nicméně tady v té spodní části je to plus minus autobus relativně OK. Jo? Tak, vy jste schopni samozřejmě pak následně si nastavit nějakou zónu, třeba v které chcete, aby to fungovalo. Mám tady zapojetý DAF lidí, vidíme, že tady mám opravdu jakoby nový typ objektu a nastavil jsem si to, že pro tuto zónu platí prostě ten Crown Detection. Tak, no processing zóny nefungují v té, řekněme, detekci, to znamená, buď je to zaměřený zónově, anebo to číslo, který tady ukazuje nahoře v tom overlay, tak to říká, kolik je v tom celém jako záběru ještě potom dál, jo? Tak, uh, nechci nic tady, tak, no a teďko teda, pokud já tu neuronovou síť mám, pokud já tu neuronovou síť mám takhle zaplou, mám tady takhle analyzováno vlastně neustále, tak teď si všimněme jedné věci. To, co je tady v té zóně, tak z toho já mám udělaný ten counter. Jo, vidíme, že ta hodnota, co je v tom spodním patře, nějakých 590 něco, teď už ní stojí, takže tam kmitají rukama, jsou tam v zákrytech ty lidi, jo, to znamená, to číslo tady fluktuje, ale nahoře vidíme, že v DAF lidí celý i v těch horních patrech máme nějakých 900, 800, občas tam skočilo i 900, jo, to je podle toho, jak se to tam prostě tetelí. To znamená, já vidím, že v té spodní části nějakých 600 lidí a celkově v obraze 800 třeba, jo. Uvidíme ve chvíli, kdy se to sklidní třeba, ty lidi se posadí, tak vlastně bude víc výhledů na ty hlavy, teď se samozřejmě ještě zasne, takže vidíme ještě větší prd, možná jsem měl vybrat lepší video, ale já jsem rád, že vidíte, že to není jako. Nerad bych, abyste z toho nabili dojem, že prostě tahle věc vám spočítá lidi na Václaváku v noci, když tady půjde prostě nějaká, nevím, demonstrace prostě, jo. Ono vám to řekne, ale podle toho, co to uvidí. Jo? Když bude dobrý záběr ve dne, tak vám to řekne velmi přesně. Když to bude denní zápas na stadioně a zamíříte se takhle na konkrétní tribunu, tak a bude to 4K kamera, tak vám to řekne velmi, velmi, velmi přesně ten výsledek. Pokud ta scéna vypadá takhle nějak, no tak vidíte, že to různě fluktuje, jo? Ale ten rozdíl je, když ty lidi stáli versus když sedí, tak je tady plus minus autobus stejný. Jo? To znamená, funguje to víceméně dle očekávání a vy jste schopni vlastně na ten konkrétní nějaký třeba číslo si nechat udělat alarm. Jo? To znamená, budete mít třeba náměstí a řeknete si, hele, od prostě 5 000 lidí udělej alarm. Prostě, jo, a vy pak dojde k tomu alarmu, až když to tam v tom crowdu si bude myslet, že jich je tam tolikle. Uh, jo, čili nic zásadního, je to vlastně jenom neuronová síť, která publikuje nějaký číslo na úrovni osob v DAVu. Tady to testovací video má Full HD rozlišení, jo, je malý prostě a hlavně jo, má takové rozlišení. Já tady ukážu momentík, jenom si tady najdu ty snímky, které jsem dělal. Ukážu vám tady, jak to vypadá v nějakém vyšším rozlišení.
jestli jsem to sem nahrál. To je ono. Ne, to není ono. Chviličku strpení. Už je mám. To není ono. Jo. Tak, ještě jiný snímek. Tohle jsem si bohužel nepřipravil, ale asi jsem měl. Nicméně ještě strpení, už to tady lovím někde. Mám takový krásný ukázky z nějaký prezentace ze stadionu, kde v podstatě uh, tak, já to prostě z té prezentace nevyndám. Pak to uděláme takhle, takhle. Tak, hurá. Už mám. Jo, když to bude vypadat třeba takovýmhle způsobem, tak vlastně tady vidíte, že tady máme nějakých 2363 lidí a v podstatě ty tečky vlastně reprezentují ty hlavy a vidíte, že ta scéna jako je velmi komplexní. A když je to zabráno jako opravdu high resolution kamerou, tak se dostaneme do stavu, že jsme napočítaný velmi, velmi, velmi přesně. Jo, takže tady zase tak jakmile začneme spát velký rozlišení do těch neuronových sítí, jo, tak si omezujeme docela hodně toho výkonu, hodně to žere potom, takže tady s tou funkcí, za mě to dává smysl to mít nasazeno vysloveně někde, kde potřebujete prostě si být jistý toho davu. Můžou to být města, můžou to být nějaký sportovní akce, můžou to být nějaký koncerty, prostě, nebo to může střežit to, jestli se někde ty lidi najednou nenakupili. To znamená nějaký evakuační prostě prostranství a tak dál. A musíme si uvědomit ale jednu věc. A teď si tady to k tomu naléjeme trošku toho čistého vína, k té funkci. A my když se podíváme tady a vidíme, jak to funguje tady, jo. Teď já si tady třeba vemu PTZ-kovou kameru takhle. A já si tady na té PTZ-kové kameře teďko taky zapnu tu neuronovou síť, vlastně tu detekci toho davu, jo. Tak, pokud si tu kameru takhle tady zobrazím teďko, tak přes den to nebude asi tak děsivý, jo, ale když si tady takhle dám zobrazím popis scény, tak vidím, že tady nahoře už mi říká, že těch lidí to tady vidí někde 8. Kde? A teď se podívejte tady dolů. Ta neuronová síť je zaměřená prostě na velmi, velmi, velmi malé objekty. Jo? A ty lidský hlavy můžou mít jako v podstatě pár, třeba 2 pixely. Jo? A ve chvíli, kdy se tady tváří nějaká tečka v té scéně, která bude velmi podobná jako tu by mohl být člověk někde úplně mega, mega daleko od té kamery, jo? Tak to bude mít tendenci tady tu věc ukázat. Takže pokud nemáte dobrý obraz na těch kamerách, pokud tam není dostatečné rozlišení, pokud tam prostě bude hodně to pixelizovat, tak v tu chvíli to ukazuje prostě věci, které nejsou úplně dobře. Jo? Podívejte se teďko.
Jo, vidíme, ale to je právě o tom, proto se to řeší pro davy lidí, jo? To znamená stovky až tisíce lidí vejš, tady nějaká jako jednotky typy, nebo jako jednotky lidí se neberou jako falešný scoring nebo falešný alarm. Nicméně takhle funguje každá jakoby crowd detekce, řekněme, jo? To znamená jenom ukazuju to, abyste věděli, že to není jako o tom, že vám to nebude nikdy ukazovat jako nic. Teď, jak je tady třeba ta mlha, tak vidíme, že i zde to prostě vypadá, jo, tímto způsobem. V noci to je třeba ještě horší, prostě v noci tady budu mít třeba 1000 lidí prostě, jo. To znamená, tímhle způsobem to funguje. Vy si musíte udělat představu o tom, kdy to nasadit, kdy to nenasadit, jo. Za mě to je velmi dobrý, když hele, kolik je tady asi tak lidí v tomhletom davu teďko tady na té demonstraci? Jo, tolik. Kolik jich mám na tomhle trhu teďko? Jo, asi tolik. Jo. Na to je dobrý. Případně vám to může pomoci třeba ve výběrovém řízení, jo, kde prostě někdo řekne, že chce crowd detekci prostě. No tak ano, můžeme. Předtím byste taky mohli dělat crowd detekci, ale na úrovni té SDčkové funkce, to znamená detekce osoby, no a ve chvíli, kdyby těch osob bylo hodně zákrytech, tak už je vám to nespočítá správně, jo? Tak. Čili to je, co se týče, to je, co se týče crowd detekce. Další věcí, která tady je nově, pokud si nahrajete tuto neuronovou síť odpovídající té verzi ATASu 225R3, tak dostanete detekci zvířátek. Šups, tady mám nějaký špatný video. Aha, jasný. Tak, detekce zvířátek. A teďko pozor. Vidíte, že se tady jsou nějaký zvířata, tady mám nějaký random videa a snažím se tady o nějakou tu analýzu. Jo? Uh, o co tady jde? Tak, když se podíváme do nastavení analýzy, a já musím z administrace, zvíře, já si to video musím pustit, jasně, jsem ho pauznul, proto tam nemůžu do toho interfejsu play. A dobrý. Administrace kamery, živě, zvíře, analýza. Tak, můžu nazvat. Nicméně, vidíme, že tady zaplá SDčková, SD popis scény a PR rozpoznávání osob. To tady nemusí být zaplý. Jo, aby mi ta detekce zvířátek chodila, tak vidím, že mi stačí ta úplně nejzákladnější SD neuronová síť. To znamená bacha na to. Tady si všimněme, že leze had a ten třeba oskórovaný není. Proč? No je to o tom, že máme netrénovaný jenom zvířata, co mají 4 nohy, víceméně. Jo? Takový ty. No prostě ten scoring je tam takovej, není to úplně zaměřený na vysloveně detekci zvířat, že vám to řekne, tohle je vlk, pes a tak dále, opice. Umí to prostě rozpoznat rozdíl mezi zvířetem a třeba člověkem. A jsou tam braný jenom takový ty 4nohý zvířata, standardně to, co prostě máte psa, kočka, kůň, kráva, jo, slon, prostě opice a tak dál. Jakmile to bude prostě nějaký plast, tak tam samozřejmě nic nezdetekujete. A jak to vlastně, kam to přibylo, kde ten objekt najdete? No, nová, jo, to samý pták, vidíte, že ptáka prostě nesanalizujete. Uh, je to součástí té SDčkové sítě, to znamená ta základní detekce těch 8 typů objektů. Vidíme, že tady přibylo zvíře. A to zvíře je vlastně v té základní detekci těch objektů. A pokud si ho zapnete, tak ho budete analyzovat. Nicméně bude to fungovat jenom tam, kde ty zvířata budou relativně blízko. Dává to smysl, prostě řekněme, chcete třeba hlídat, že jestli máte na zahradě přítomného psa a ta kamera opravdu je prostě na tom dvorku té zahrady, tak jak jsme viděli tady prostě ty moje, to video jako takový, jo. A ve chvíli, kdy to
není vidět, tak sakra, se mi tady přeplo to video. Ve chvíli, kdy to není vidět dostatečně veliký, tak máte smůlu a prostě nebudete detekovat. No, si tady spustím zpátky. A to důležité k tomu je ta věc, že je to celé závislé na tom trackingu té osoby, nebo respektive na trackingu jako takovém a funguje to jenom se základním sledováním. To znamená, pokud já bych tady třeba zapl ten PR tracking a chtěl jsem, aby tady v té scéně byly zvířata a zároveň, když mi sem vleze osoba, tak aby to byla shodná osoba, abych ji mohl hledat mezi kamerami, tak musím samozřejmě já si tedy zapnout pokročilý PR trackování. Já když ho uložím a zapnu pokročilý PR trackování, tak absolutně v tu chvíli není možné rozpoznávat zvířata a vlastně je to zaměřené jenom na úrovni osob a jakmile mi tam vleze osoba, tak ty shodné osoby vlastně publikují ty jejich parametry a jsem schopen je pak vyhledávat na jiných kamerách. Ve chvíli, kdy pustím základní sledování, tak se základním sledování jsem schopen sledovat jak osoby, tak třeba zvířata. Jo? To znamená, pokud budete chtít hlídat nebo dělat alarmy na úrovni zvířat, je potřeba mít základní sledování a je potřeba mít zaplou pouze SD síť. Nejde to míchat dohromady. Kdyby to mělo být tak, že na této kameře chcete jak hlídat přítomnost třeba zvířete, že tam je na té zahradě, tak zároveň budete chtít třeba, když tam vleze osoba, abyste z ní brali ty markery a uměli jste ji hledat na jiných kamerách. Pak budete muset pracovat s multistreamingem, na jedné kameře na tom jednom streamu zapnout detekci zvířat a na tom druhém zapnout sledování PR s PR neuronkou a se SDčkou neuronkou. Přesně tak, ptáka to nedetekuje, ani to neplánujeme. Přesně tak, jo. Tady to není braný na to, aby to dělalo, ten pták vám tady alarm neudělá falešný, jo. Stejně tak to zvíře vám ten falešný alarm neudělá, jo. Tady jde jenom o tu věc, že uh, někdo chtěl třeba vysloveně dělat alarmy právě na to zvíře. Jo, to znamená, ale já mám třeba psa, a co když mi někdo ukradne z toho výběhu? Takže já si udělám událost, která řeknu, když nezdetekuješ psa, tak dělej alarm. Jo, to byl třeba jeden use case tady z nějaký drahý psy tam mají, tak potřebovali vlastně v tom výběhu, který je tam je, tak aby opravdu neustále skórovalo, nebo aby věděli o tom, když ten pes tam jakoby nebude. Jo, že ho někdo jakoby třeba ukradl. Takže na tyto příklady to je víceméně. Jinak ty false alarmy samozřejmě vymít nebudete tímhle. Tak, půjdeme dál. A teď je to tady změna vlastně dynamických událostí. Uh, Dynamické události, teď je to bráno pro kamery, hlavně Axis, nebo ukážeme si to tady na Axiskách. Obdobně se pracuje ale samozřejmě i s OnViv, takže když já půjdu do administrace kamery, tak co já tady mám? První věc, co tady mám, Buh. Mám tady nějakou termálku, kde to je? Tady. Tady mám termálku a mám tady na ní nastavený jak to tady je? Nějaký měření teploty tady mám nastavený. Mám tady zároveň zaplou aplikaci na Early Fire Detection, to znamená, tady z té kamery mám zaplý jak Early Fire Detection, tak tady mám zónový měření a vlastně teploty v reku. Jo? To znamená, já momentálně z té kamery můžu vytáhnout třeba alarm na ten rek, nebo na ten Early Fire Detection, a ten budu chtít namapovat třeba do ATASu. Jo? Tahle ta věc, ta byla možná i předtím, to není nic nového. Ale tady se momentálně trošičku prohlubuje celá ta funkcionalita, co se s tím dá dělat. Takže si to ukážem. To znamená, já tady mám přidanou jede tu kameru, temperature, tady ji mám. Jo? Takhle to vypadá. Když se tady podívám jenom do záběru, termál, tak takhle vypadá ta termální kamera. Vidíme, že mi tady dochází k nějakému divokému měření, skáčou mi tady nějaké teploty prostě a tak dál. Jo? Zároveň, já když se tady podívám na tu uh,
Když se podívám tady na tu kameru, tak vidím, že tady mi z toho leze prostě spousta REC 1, REC 2, nějaký alarmový stavy, nebo respektive alarmový stavy. Publikuje mi metadata směrem do ATASu. A to je věc, o které si tady teď budeme povídat. Vy dřív, když půjdeme do toho nastavení, to znamená do administrace kamery události, první věc je, že si samozřejmě na kameře musím vyklikat ty zóny a musím si nastavit to v té kameře, jo? To je všem asi samozřejmě jasný. Ve chvíli to mám v kameře nastavený, což jsme si tady jakoby velmi rychle ukázali, ale hele, jo, otevřít Early Fire Detection a vlastně tady mám REC 1 zaplá, REC 2 zaplá, jo? Tady se s tím nic moc jako nedělá, zrovna u té termálky. To samé máme tady u toho měření teploty, tady mám vlastně, pardon, detekce teploty, to bude tohle, jo. REC 1, REC 2, nastavený takhle zóny a řečeno, kdy chci co publikovat, jo, nebo respektive od jakého teploty chci dělat ten alarm. Tohle jsem nastavil v kameře, teďko já si tyhle ty alarmy budu chtít namapovat do ATASu. To znamená, k tomu slouží tady volba dynamické zdroje. Jo? Vidíte, že já už tady mám přimapovaný nějaký ty alarmy a tady právě došlo k relativně razantní změně. Znamená, když dám tady plus, tak teďko si tady můžu chtít třeba temp alarm si tady to pojmenuju, jo? Nějakou věc. To bude jenom ukázka, abyste chápali tu logiku, pak si ukážem ty, co tady mám vyklikaný. Toto všechno mi ta kamera nabízí přes ten svůj dynamický, přes ty své dynamické eventy. Tohle tam bylo už v minulosti v ATASu, tady není žádná změna, prostě, jo. Umí vám to vylistovat, prostě, co ta kamera umí, když budu chtít dělat alarm třeba na, že se mi tady hardware failure, že mi třeba chcíplo SDčko prostě, tak si ho tady můžu takhle přimapovat z toho, jo. Už tady teďko ty z vás vidí, že najednou tady v té části přibyly nějaké jako věci, jo. Dřív tady byl vlastně jenom jeden tenhle ten půl, teďko tady najednou jich je tady najednou nějakým způsobem víc, jo. A to je to, o čem se tady budeme bavit. Takže já, když tady budu chtít třeba z té kamery přijímat nějakou tu radiometrii, temperature detection, tak si tady můžu také nabrat, jo. A teďko, je tady nějaký zdroj, area ID a data. Zase, může to mít svůj začátek a konec. Pak je tady možnost data. A teďko najednou vidíme, že tady můžeme zase získat mnohem víc jakoby informací. O co šlo? Dřív v ATASu bylo možný vlastně tenhle ten jednotlivý alarm, ta kamera třeba posílala, když došlo k alarmu. Jo, prostě v kameře jsme si nastavili, že alarm bude od 60 stupňů. Když došlo, že ta teplota byla 60 stupňů, tak ta kamera vyhlásila alarm a my jsme vlastně tady přijímali jenom, hele, teď tam došlo k alarmu, teď tam není alarm. Teď tam došlo k alarmu, teď tam není alarm. Teďko nově, ale ve chvíli, kdy ta kamera publikuje nějakých víc těch metadat prostě, to může být třeba teplota je 200 stupňů Fahrenheita a je to ze zóny 3 a průměrná teplota tam byla taková, normální teplota tam je taková, případně ještě pozice, kde to v té zóně naměřilo, všechny tyhle ty vlastně věci, já jsem z toho schopný vyndat ven, že jo, z té kamery, zároveň při tom alarmu. V minulosti jsem nebyl schopný. V minulosti mi to prostě řeklo jenom, ale teď tady vznikl ten alarm. Ale už jsem nebyl schopný třeba získat z toho ty dodateční data. A to je právě to, co teďko tady nově vy jste schopný jakoby vyzískávat. Jo? Takže já, když se tady podívám třeba na ten Thermometry Detection Alarm, který tady mám nějakým stylem naklikaný, tak vidíme, že je Temperature Detection. A teďko, já tady mám dvě zóny. Jo? Takže zdroj, ten mi říká to rovnou, z jaký zóny to jde. Jo? Area ID. Kdybych chtěl, aby ten alarm byl jenom z Area ID 1, tak si tady do toho filtru, textového třeba, dám, že to bude Area ID jenom 1. Jo? Ve chvíli, kdy budu chtít, že to bude třeba jenom ze dvojky, tak si tady můžu to, pokud by bude chodit ta dvojka tam, tak si můžu tady dát třeba Area 2. Nicméně, tady je asi vždycky dobrý si to říct, já to chci odevšať přijímat, jo, z jakýkoliv, prostě jak tady odsud, tak tady odsud.
A co teda půjdeme dál? No, budu z toho chtít přijímat minimální teplotu. Jo? Maximální mě zajímá minimální teplota v tom reku. Jo? Já si tady můžu vybrat. OK, to já chci třeba, aby tam byla i ta maximální. Jo? Ne, já se dá minimální. A zároveň ještě budu chtít publikovat, který tý array name to je, to znamená, aby mi tam bylo řečeno, jestli to je z reku 1 nebo z reku 2. A když budu chtít ještě něco dalšího, tak tady dám přidat, data a můžu si tady prostě říct, že třeba publikujeme tam ještě průměrnou teplotu třeba přiřadit k události. Použít. Od teďka mi tady ta událost ještě bude publikovat průměrnou teplotu do těch metadat. Stejně tak u toho Early Fire třeba, jo. Early Fire a vidíme, že jsem si tady přidal prostě, aby mi tady chodilo minimální teplota a ještě mi to chodilo z jaký zóny mi přišel ten Early Fire Detection. Teďko, pokud já to tady takhle jenom zapnu, tak vlastně já přijímám veškerý ty, protože se jedná o měření teploty a ta teplota může být od prostě, je tam 5 stupňů až je tam prostě 1000 stupňů, jo, tak vlastně já si můžu říct buď, hele, chci ty alarmy přijímat jenom, když tam bude třeba když ta teplota bude 100 stupňů, tak jenom v tu chvíli udělej alarm do ATASu. Tak bych pak musel nastavit pro tu konkrétní, nebo kdybych to chtěl třeba jenom ze zóny 1 tady, nebo budu chtít jenom, když ta minimální teplota dosáhne až konkrétní hodnoty, tak já tady musím nastavit si ten filtr. A to je tak, že tady dám tečky a teďko tady, pozor, mám 3 druhy možnosti filtru, buď textový filtr, nebo maskový filtr, nebo číselný filtr, anebo regex vlastně hodnotu. A v podstatě o co jde? Ono to čeká, až se já si tady musím napsat nějakou hodnotu textovou, nebo určit jako těma znakama vlastně masku, která se má objevit, nebo nějaký číslo, který se má objevit, nebo nějaká regex hodnota. Znamená, já tady v tom případě třeba, co tady řešíme? Minimum temperature. Tak já budu chtít, aby ten alarm vznikal, když ta hodnota bude, když tam v minimum temperature se objeví třeba 100. Tak já dám začátek, text, 100. Jakmile mi dosáhne minimum temperature, mi se objeví metadata, ten řádek toho textu, kde bude 100 u té teploty, hodnota u teploty, tak to prostě vyvolá alarm. Když tam bude 99, nic to nebude dělat. Když tam bude 101, nebude to nic dělat prostě. Jo? Nebude to prostě dělat vůbec nic. Bude to čekat jenom na to, až to bude 100, v tu chvíli to vyhlásí alarm. My nevíme, jaký zařízení, teď jsme tady na termální kameře, ale představme si, že si připojíme úplně jinou kameru nějakou, která bude publikovat prostě rychlost versus teplotu návěsu versus prostě kolik tomu svítí světel vepředu a tak dále. Těch může být spoustu těch záležitostí. Tak vlastně nemusí to být prostě textová jenom hodnota. Můžu si třeba chtít třeba pomocí regexu třeba připravit nějakou strukturu textovou, která když mi tam náhodná přijde, tak já ji budu umět sparsovat a budu ji umět uložit do té, jako a budu umět ten event vyvolat. Jo? Takže my si tady ukážeme momentálně, jak to funguje. Já teda tady mám ten filtr vypnutý. Jo? Prostě chci, aby mi to veškerý metadata, který ta kamera kolem té minimální teploty udělá, tak mi je vlastně poslala. To znamená, ať je tam jaká tam je teplota, tak já je neustále odesílám vlastně směrem do ATASu. Jo? A pak si je na základě toho můžu třeba vyhledávat. To znamená, když to tady takhle použiju, tak si všimněme, že i já u té události nemám ji skrytou, dobře. Můžu jít třeba scrate a tím pádem ji ani neuvidím a pak si můžu jenom ve vyhledávání, třeba v meta vyhledávání říct, že mě zajímají ty teploty, jaký tam byly, to znamená ty alarmy nebudou nikoho ani otravovat a jenom to budu brát jako nějakou statistiku, pak si to třeba budu dělat graf, jo, ale v tomhle případě to momentálně publikuji jako alarm. No, teď se podíváme teda tady do toho, kde to máme, termál. Tak, šups. Tady si dáme, ať tam vidíme jenom tu termálku. Takhle to uděláme. Temp, šups, takhle si to zvětšíme. Ať to vidíme dobře. Možná to uděláme tak, ať vidíte i tu kameru.
Tak. Je menší. To je ta daň toho jednoho monitoru, tohleto. Tak. A teď si všimněme. Já když tady zapnu znovu ten filtr, temp, tak vlastně máme tady jenom tu kameru 8. A teď vidíme, co mi z toho všechno chodí. Jo? Tak chodí mi tady ta thermometry detection a tam já odesílám. Minimum temperature je 17, area name rec 2, average temp 19. Vidíme, že jsem tady vlastně na tomhle té události jsem přiklikl ještě, aby mi to odesílalo i tu průměrnou teplotu a najednou mi tady chodí ta průměrná teplota. Jo? Od toho Early Fire Detection mi tady vlastně chodí neustále, z kterého toho reku mám jakou průměrnou teplotu. Jo? Prostě mi to neustále publikuje, tady do nekonečna vím, že mi tady vznikají a končí ty alarmy. Já je tady nemusím třeba přijímat, jo? Dám je skrytý, vůbec je neuvidím. A teď je to důležitý. Teď když vlezu do meta vyhledávání na tu danou kameru, to znamená záznam, meta vyhledávání, vyberu si tady tu kameru, všimněte si, že tady se malinko změnil ten interface, jo? Je to tady malinko, tadyhle dole jsou nějaké věci navíc, to znamená, si teď vemu dynamický zdroje, teď si vemu třeba tu thermometry temporary detection, a teď dám hledat od 1.12. do 1.1. Jo? A dám hledat všechny. Prostě všechny ty termometrické alarmy. Tržt. Tady mi to takhle ukáže nějaký náhled, který nemá video už, protože jsme tady prvního, jo? Tak já to tady dám schválně takhle zobrazit na ty řádky a dám jich tady jako hodně. A teď se podívejme, tady jsme jeli 15.12. Jo. Hele, já jsem ty alarmy setapoval postupně. To znamená, já jsem nejdřív vlastně dal, hele, přijmej mi jenom ten alarm z té kamery. Takhle to chodilo dřív ATEASu. Prostě vám jenom přišlo, hele, teď došlo k tomu alarmu. Jo, tohle to je stav, který byl dřív. Tady jsem řekl, hele, publikuj k tomu z té array minimální teplotu. Takže tady najednou jsem tam přikonfiguroval ten další datapool a řekl jsem, hele, dobře, cpi tam tohle, cpi tam ještě tu minimální teplotu. Pak jsem k tomu ještě přidal, zase o něco později, že chci, aby to tady detekovalo ještě area name, to znamená, aby mi to tam ještě do té události nadspalo ještě metadata, které jsou který říkají, z který té zóny to teda jakoby chodí. Jo? Já ji mám pojmenovanou rec 1, rec 2, to se pojmenuje v té kameře. No a když půjdu tady takhle, když si dejme tomu třeba řeknu, že tady uděláme si to teda od 17. třeba. Proč to nic nedělá? Tak, tady někde. V kolik jsme tady hodin? Tady jsem klikal, nebo respektive tady jsem naklikl ještě na té události teďko při tom školení, že chci, aby tam byla ta average temperature. To znamená, jenom vidíme, že od tohohle času, co jsem to tady přiklikl, tak už mi to tady najednou publikuje ta kamera krom minimální teploty a z kterého toho reku to je, tak ještě tu average temperature. Tak, doufám, že to všichni jakoby chápou, že vlastně teďko, pokud ta kamera publikuje více do typů těch metadat, můžou být nějaký upřesňující prostě, jo, teplota, z které zóny, nebo to bude třeba, ukážeme si později, třeba SPZky, to budou třeba typ vozidel a podobné záležitosti, nebo budu chtít zkombinovat nějaký typy metadat, tak tuhle věc k tomu já vlastně jakoby potřebuju mít, aby JATEAS umožňoval, aby měl pracovat s těma dodatečnýma datama. A to je právě to, co si tady ukazujeme. To znamená, teď, když to takhle mám tady, vidíme, že ta kamera mi publikuje vlastně veškeré stavy, jo? Tak já teďko zase tady můžu chtít ty stavy i vyhledávat, protože teď si třeba najdeme tu Early Fire Detection, tam hledat, a vidíme, že tohle jsou všechny ty Early Fire Detection. Jo, samozřejmě, když na to tady dvakrát kliknu, odkážu se přímo do té záznamové stopy, tak jak jste byli zvyklí předtím. Změnilo se tady akorát přepínání mezi náhledem a těma řádkama. Možná to tady dojde ještě nějaký úpravy, tak aby to bylo v jednom okně, ale to se uvidí. Každopádně důležitá věc je ta, že ve chvíli, kdy já si vyfiltruju nějaký data,
Můžu dát třeba takhle obě, hledat. Vidíme, že najednou tady mám oba dva ty typy těch událostí. Hledat. Tak teďko ještě můžu tedy filtrovat v tom. Tak si vedu spíš tu druhou. Více. A zde mám opět možnosti toho filtru. Takže já, když budu ten filtr nenastavím na té události, která mi řekne, že to vznikne jenom při té hodnotě, třeba když by byla ta teplota třeba tady 100, jo? Já bych tady třeba řekl, že no prostě teplota by byla 100, tak pak tady bych viděl jenom ty události, které jsou teplota 100, 100, 100, 100, 100. Ve chvíli, kdy já to nechám publikovat všechno, tak pak já si tady v Ateasu při tom metavyhledávání můžu vybrat a ono mi to bude ukazovat, kdy tam jaký teploty byly vlastně. Jo? Takže já si tady můžu při tom vyhledávání, v tom filtru říct, z jakého půlu to budu chtít třeba jenom. Jo? To znamená, pokud by mě zajímalo třeba maximum temperature a maximum temperature, kdy tam byla třeba jenom 17, prostě třeba, jo? Dám použít. Tak ta tam asi nebyla, 17. Hra minimum, ta tam byla. Tak vlastně vidím, že mi to teďko našlo jenom ty, kde je ta minimum temperature 17. Jo, jsem schopný tady vlastně samozřejmě co? Já tady můžu dát i tu masku prostě někde v tom řetězci, to znamená hvězdička mi určuje nevím znak, pak kdybych to udělal takhle, tak mi to najde všechno, kde se najde nějaká 17 prostě. To znamená prostě, kdyby se ta kamera jmenovala, byla tady někde kamera 17 ještě třeba, tak mi to označí i, nebo zóna 17 prostě, tak mi to tady do toho přiřadí i zónu 17, nejenom minimum temperature. Když vyberu, ale teda pardon, to by bylo, kdybych měl takhle, neměl vybraný ten sloupec, jo? Když vyberu sloupec, tak to hledá jenom v tom konkrétním sloupci. Případně číselné atributy, to znamená, máme tady rovnohodnotě, větší, menší, interval, absolutní hodnota, jo, tyhle ty data do toho já můžu dát a to jsme v minulosti nebyli schopni dělat. Já v Ateasu, když prostě bych měl třeba kameru, která mi bude publikovat rychlost, tak já si nechám publikovat všechny rychlosti, stejně jako tady si nechám publikovat všechny teploty a pak budu chtít najít, ukaž mi, kdy byla teplota vyšší než nějaká hodnota, tak to jsem dřív nebyl schopen udělat. Teďko těmihle operátorama jsem schopen vlastně si to tady vyfiltrovat. Pro ty z vás, kteří by chtěli setupovat nějakou brutální strukturu textovou, metadatovou, která je tady posílána, doporučuji se seznámit s regexem a vysloveně ty filtry si tady udělat regexový tak, aby vám to vlastně odpovídalo jakýkoliv textový struktuře a byli jste schopni vlastně z toho cokoliv vyfiltrovat. Jo? Tak, další věcí, kterou tady mám, tak je třeba, k čemu se to dá použít. Mám tady kameru, kde je v kameře rozjetá detekce SPZ. To znamená, vidíme tady kameru, tuhletu, a v té kameře máme opět rozjetý plugin, který vlastně je tady napojený, jo, tady nám to takhle živě valí, je to teda hrůza, ale mě teď jde o to jenom ukázat ten princip, jo, to takhle rozhodně bych tu detekci jako nechtěl mít nastavenou, jo, ale máme tady teď něco jiného, tady máme vlastně v té kameře máme zaplay vlastně tu kamera AI. Ve chvíli, kdy já tu kamera AI zapnu v té kameře, tak já tu kameru mám tady a v událostech dynamické zdroje a tady mám událost LPR kamera Vapix. A když se podívám, tak opět mám tady udělanou, že chci z ní přijímat tu událost. Zase mám tam nahranou aplikaci Speed Monitor v té kameře a zároveň tam, která mám k ní ještě připojený radar a zároveň tady mám ještě ten plugin pro detekci SPZ. A teďko, já si tady tuhletu událost mapuju, že tam chci mít Car ID, že tam chci mít vehicle model
že tam chci mít státní příslušnost, že tam chci vidět, jestli přijíždí nebo odjíždí a že tam chci vidět, co to je za tu SPZ-ku. Jo? Takovýmhle způsobem, kdybych si tady přidal něco dalšího, data, chtěl jsem z toho prostě, vidíme, že prostě těch možností tady je relativně víc. Tohle to mi publikuje ta aplikace pro čtení těch SPZek, vidíme, že to je v application platform a vlastně to, co mi to tady nabízí, tak to jsou možnosti toho, co umožňuje ta aplikace posílat všechno možný za metadata. Jo? Já to tady mám teda takhle nastavený, všude mám jakoby přiřazeno k události. Opět, nemám tady nikde určený žádný filtry. To znamená, já kdybych chtěl, aby mi ten událost mi vyvolávala jenom nějaká jedna konkrétní SPZka, tak ji sem prostě textově uvedu. Jo? Pak prostě ona bude ta událost fungovat jenom když se v těch datech textových objeví ta SPZ. Pokud tam není uvedeno, jsou to všechny. Jo? Tak. Mám ji teda tady takhle. Zaplou, kamera Vapix a mám řečeno, že to má jenom nahrávat. No a ty z vás, kdo ještě ví, tak taky ví, že Ateas má vlastní implementaci vlastně třeba toho pluginu FF Group, který je přidaný vlastně teďko tady v té kameře. Takže já tady pro ukázku to mám udělaný dokonce tak, že já tuhle tu kameru, tenhle ten plugin, co tady máme, tohleto Camera AI, mám tady do Ateasu mapovaný jako dvěma způsobama. Jeden způsob je ten starý, to je vlastně napojení pomocí TCP, vlastně konekce na událostním port toho serveru, kdy Ateas má implementovanou vlastně to FF Group API a ve chvíli, kdy já řeknu té kamerové aplikaci, hele, napoj se prostě sem a identifikuj se tam jako ID toho zařízení, který je v tom přidaný 13 jí mám na tom serveru, tak ona vlastně, jakmile zdetekuje nějaký auto, tak Ateas tam vlastně umí interpretovat a uměl už historicky interpretovat kompletně ty metadata, tam vypsat, co to je za auto, co to je za zemi, prostě, co to je za SPZ a tak dále. Pracovali jste s tím potom tak, jako když jste měli SPZky na úrovni Atea serveru. Jo, jakoby vlastní Atea CLP, chovalo se to stejně, akorát to počítala ta kamera. Teďko nově si tady ukážeme jenom tu věc, že vlastně já z toho jsem schopný nově přijímat to i pod těma dynamickýma událostma, kde to pak vypadá takhle. Nemám LPR, nemám. Tak, teďko se nekoukejme na ten radar, zaměřme se asi jenom tady na jenom na tuhletu kameru. To znamená, já si tady dám mm, tak, teď tady mám jenom tuhletu jednu kameru, jo? A to, co tady momentálně vidíte, tak je vlastně ta detekce těch SPZek, kterou dělá jenom Mateas jako takovej. Respektive, pardon, co to plácám. Ne, dělá Mateas jako takovej, ale tohle je detekce SPZ, která je, to je to napojení metadatový, tak jak to bylo dřív vlastně, jo? To je ta implementace Ateasí. To znamená, to, co tady teď vidíte, tyhle takhle, jak to vypadá, to znamená 1UN, česká, Volkswagen Passat, nebo Phaeton, nebo co to je jiný auto a že bylo prostě stříbrný, jo? To je to, co to vysává vlastně pod tou ATASí implementací. Na té kameře, když si odkryju i tu druhou detekci, já ji mám totiž skovanou, je to tak, já ji mám skrytou, když ji odkryju, tak mi teďko budou tam proudit všechny ty typy metadat, nebo respektive ne všechny ty typy metadat, ale oba dva typy, jak to nativní implementace, tak to nově je přesto dynamický. Tak, a teď se podívejme. Tohle je vlastně, jak to
jak to píše tou nativní ATASí implementací. A tohle je to, co to píše pomocí toho nového vlastně té metadatové implementace pomocí těch dynamických zdrojů. Vidím, že to je malinko jiný, ale informace tady dostávám vlastně stejný, jo. To znamená, teďko nově už to jsem schopný taky přijímat všechno, dokonce tady toho můžu přijmout ještě jakoby víc, jo, je to o to a jsem schopný si to hlavně zvolit. Tady si to nezvolím, tady mi to bude vždycky posílat všechno, co tam najde dostupný, protože ATAS počítá, že mu to pošle jako všechno, co umí. Kdežto, když to udělám přes tu dynamickou, tak já si tam tím můžu přidat, odebrat, si můžu jakoby vybrat, co tam má být vidět. Jo? Je to to samý. Jo? 1D U 0578 je to tenhle ten zápis je ten stejný jako tenhle ten zápis. Jo, akorát tady to spadá, prostě vám to tady napublikuje třeba víc těch vozidel. Jo. Takže tady jenom vidíte, že nově se dá prostě lépe pracovat s těma metadatama a teď, o co tady totiž běží, no jde o to, že opět já pak ty metadata takhle můžu filtrovat. Že jo. To znamená, já si zase ten utůral skovám tady, ať mi to tady neotravuje. Když půjdu do meta vyhledávání opět, tak buď můžu jít do poznávacích značek a dát si tady neregistrovanou, že jo, hledat. To mi ukáže vlastně tu ATASí, řekněme ATASí implementaci, jo. A nebo můžu jít do dynamické zdroje a tady vlastně mám namapovanou nově pod těma dynamickými zdrojema taky tu LPR-kovou událost, jo. Teď, když dám tady hledat, tak mi to najde vlastně nově, jo. A vidíme, že tady vlastně ty data teď dostáváme tímhle způsobem. No a co je právě dobrý, já tady teď v tom můžu klidně chtít líp jako filtrovat. Já si třeba můžu říct, jako hele, vyfiltruj mi to jenom podle státu, vyfiltruj mi to jenom podle konkrétně SPZ, podle třeba modelu vozidla prostě, jo. A teďko vehicle model, jo, teď si podívejme, jaký tady jsou různý všechny typy modelů, Sportback, e-tron, prostě, jo, a tak dál. Tak já, když budu chtít mít ten regex nějak si udělat, jako aby to fungovalo jenom na nějaký konkrétní, tak prostě už to bude třeba tak komplexní filtr, že budete muset pracovat s těma regex hodnotama, jo? Ale normálně by vám furt měl stačit ten textový filtr, takže třeba prostě, když tady dám třeba hm, takhle golf, tak vlastně bych měl tady mít jenom prostě ty klasifikace třeba toho golfa. Jo? Zase více, budu chtít třeba nějaký jiný, budu chtít podle státu to seřadit. Když dám žádný filtr, použiju, vyblé mi to vlastně všechny státy, které to tady jakoby objevilo. Když si tam budu chtít použít nějaký ten třeba takhle, tak mám tady CZ. Jo? Všechno. A k tomu teďko ruku v ruce samozřejmě potom jde i možnost, co budu dělat s tím grafem. Když nakrám se řadit prostě ten graf, tak teď tady samozřejmě můžu pracovat s mnohem více typama těch dodatečných dat. To jsem taky předtím nemohl. Jo? Uh, takže tady to si ukážeme ještě za chviličku. Proto dává smysl pracovat nově s těma více typama metadát, protože jste schopný potom je mnohem více jakoby vizualizovat i třeba v těch grafech, dělat jiné závislosti, dělat alarm jenom na konkrétní nějakou složitou prostě propojeninu těch metadát. Proto je to tímhle způsobem teď nově takhle tady dělaný. Další věc, kterou tady mám, krom teda toho, že já můžu ty dynamické zdroje takhle řídit, tak se mi tady to propojilo ještě do komplexních událostí, aby toho nebylo málo. A teď si tady zkusíme udělat takovou komplexní událost, nebo respektive ukázat. Máme tady připravený dvě, snad to bude pochopitelný. Nejdřív si ukážeme takovou věc, co si třeba teď dá dělat. S tím, že mám tady LPR kameru a mám tady radar. Tyhle ty dvě věci dává smysl, aby jsme uměli třeba nějakým způsobem spojit dohromady, že? Aby třeba, když jde alarm z kamery, teda až půjde třeba alarm z radaru,
tak aby já byl třeba schopen tam vidět i ty metadata, třeba z té detekce SPZ, která tam probíhá. Tohleto jsem v minulosti neměl možnost udělat, momentálně to možnost mám. Jakým způsobem je to teda udělaný, tak já si tady v událostech na tom radaru musím v dynamických zdrojích tady mám prostě řešenou událost radar, jo? Opět vidíte, že tam je to jednoduchý u radaru, prostě buď tam je událost, nebo tam není událost, jo? A takže radar mi dělá události, no a v dynamických zdrojích mi dělají události tato jakákoliv SPZ. A teď, když budu chtít dávat dohromady, aby mi vznikla událost i s měřením té rychlosti, řekněme třeba, nebo když bude alarm na radaru, tak zároveň prostě vidět tam tu SPZ-ku. Na radaru si nastavím, že třeba rychlost na radaru je alarm od 50 vejš, no tak prostě pak všechny ty události, které tady já budu chtít přijímat, tak jsou jenom ty auta, které jedou 50 a vejš a bude tam u toho i ta jejich SPZ-ka. Tak musím udělat tu věc, že si buď tady na tom zařízení, nebo tady na tom zařízení, to je jedno, musím je někde spojit do komplexní události. Tady mám složenou událost SPZ a radar, tam je to prostě jasný, jo, ta se skládá vlastně z té VAPIX události na té kameře 13, to znamená, mám tady tu kameru 13, tady mám, kde to mám, LPR kamera VAPIX, takže musí být tahle událost splněná a zároveň musí tam být ještě ta rychlost na tom radaru vyvolaná. Jo? Tak to je ta moje kondice. A tady mám řečeno, že to platí furt. A reaguje mi to záznamem na tu kameru a plus mi to napíše složená. Použiju to. Já si schválně teďko na té LPR kameře v událostech, ale ne, to jsem nechtěl. Tuhle tu dílčí si dám skrytou, jo, to už mám. No a teďko dobrý. Teď se tady podíváme do událostí. Tak, a teď to bude složitý, jo. Hele, ten radar je tady u nás v kanclu, tam se kluci snaží nějak hejbat. Rychlost na tom radaru je nastavená aspoň jako na velmi, velmi, prostě jakákoliv rychlost tam něco udělá. A tady mi do toho jedou auta, jo. Já to mám propojený i přes tu aplikaci. Poprosím, zkuste se tam hejbat. Jo, hele, teď se hejbou a tady dole je vidět, proč je to ten druhý scénář? Tam jsou dva scénáře nějak zaplý, tam je scénář 1 a 2 přes sebe. To červený, co to tam teď píše, tak to je statistika z toho scénáře 2, to je to, co tam, když se tady jako někdo zahejbe. Jo? No a já mám řečenou událost složenou, která, počkat, teď si to tady, lp, tak, teďko mi chodí jenom ty do toho ATASu, co jsou jakoby vlastně publikovaný po tom staru. A jakmile mi přijde komplexní událost, což se mi tady budou muset kluci hejbat, aby mi vyvolávali alarm. Teď mi vyvolali alarm. Hejbejte se tam. A do toho mi tady projede auto, který zdetekuje SPZ, tak by mělo vzniknout ta komplexní událost. A měla by se tady publikovat. Já ten radar nevytráždím. Předpokládal jsem, že tady budeme s ním bojovat. Musíte se tam ale hejbat, kluci, před tím radarem. Potřebuji vidět, aby ten radar byl vlastně jakoby hodně v alarmu. Nějak vám to nejde. Teď? Ne. No, teď to není ta SPZ. Prostě se tady objeví ta událost složená a budou tam vidět takhle ty SPZky v tom novém tvaru dynamicky a zatím ještě bude vidět stav toho radaru. Dobře, tohle to tady neukážu takhle, tohle to je hodně debilní příklad, nebo ono by to bylo dobrý, kdybych měl ten radar u té silnice a ta kamera byla u té silnice. Ta kamera kouká na nějaký video a ten radar je v místnosti, takže není to úplně ono. Nicméně, úplně stejný scénář, já jsem tušil, že se tady dostanu do úzkých tady s tím, že mi to nepůjde na té technologii úplně udělat. Tak já mám obdobný scénář tady připravený ještě další, který je udělaný na
taky komplexních událostech, to znamená spojuju dvě události a, a chci u té spojené události vidět jak tu SPZ, tak tu konkrétní událost. Je to stop detekce, včetně SPZky. To znamená, teď, když se podíváme tady kamery, hele, tady mám kameru LPR stop, jo? Když velmi rychle, tady kombinuju serverový AIčko, serverovou detekci stopky, to znamená, ATAS mi rozpoznává, jestli došlo k zastavení před přejezdem a radar mi vlastně k tomu doplňuje rychlost. A já potřebuji, aby vlastně na té komplexní události, která je stop detekce a zároveň SPZ s rychlostí, tak já to potřebuji dostat do té jedné události. Jo? Takže tady mi takhle jezdí nějaký video mám, kde mi jezdí takhle auta. Co já první udělám? První věc, já tady musím mít nastavenou tu stop detekci. Stop detekce je nastavená tímto způsobem. Mám tady stop zone, stop detection zone. Když jedu v tomhletom směru, to znamená jedu proti té kameře, opačně, až se ten kamion otočí, tak vlastně musí někde v té stop zóně mi zastavit na to, aby bylo bráno, že zastavil na stopce. Když tady nikdy nezastaví, aspoň na pár milivteřin a prostě pojede jenom dál, tak mi vyvolá alarm, že nedošlo k zastavení na stopce. A teďko, já k tomu alarmu nezastavení na stopce budu zároveň chtít vidět třeba tu SPZ-ku. Jo? Tak to jsem neměl možnost udělat v minulých verzích ATASu. Mohl jsem udělat tu závislost, že když tam bude detekce SPZ a zároveň tam nezastaví, tak udělej alarm. Já jsem tenhle alarm dostal, ale neměl jsem v těch textových metadatech tu SPZ-ku. Byl tam jenom, hele, teď mi tady nezastavil. Ale nebyla tam publikována ta SPZ-ka. Ta SPZ-ka byla publikována v tom dílčím zdroji, ne v té složení. Takže tohle to máme jednu věc, která na té kameře je konfigurovaná. A zároveň na té kameře máme konfigurovaný serverový LPR ATASu. Jo, tady. Když mi tady přijede blíž, tak tady prostě vyčtu SPZ. To znamená, já čtu SPZ ATASem a zároveň ATASem ještě vyhodnocuju stop detekci. A chci, aby když dojde k tomu jevu, že to auto tam nezastaví, tak u toho nezastavení byla publikovaná i ta SPZ. Jak to udělám? Udělám to tak, že nejdřív to na té kameře všechno zapnu teda nakonfiguruji si tu stop detekci a nakonfiguruji si tu detekci SPZ. Jo? Pak si tady vlezu teda na kameru a řeknu, hele, stop violation, to je ta detekce nezastavení na stopce, platí furt a dám jí skrytou. Já nechci prostě, aby tam furt skákalo, teď tady nezastavil. Já chci, aby teď nezastavila, byla i tam ta SPZ. To znamená, tohle je ta dílčí událost, ta je skrytá. Reakce je klidně, okay, třeba nahraj, nemusím ani nahrávat třeba, jo, jak chci. Teď, když vlastně by došlo k té události, tak tam bude tam metadatově puntík od stop violation, pak tam bude puntík od detekce SPZ a pak tam ještě bude puntík od složený události, která je detekce SPZ versus ta stop violation. Ale nemusím tady mít ani ten disk, ale já ho tady mám. Tak, serverové zdroje. Pak tady mám teda ty poznávací značky, že jo? A zase tady mám poznávací značky neregistrované dle plánu a opět je skrytá. Je to pro mě ta dílčí detekce jenom, jo? Každý průjezd auta mi zdetekuje SPZ. Já nechci, když mi to auto zastaví, když mi to udělá správně ten jev, tak já vůbec nechci nějakou SPZ, aby běhala, že jo? Já to chci jenom u těch, řekněme, průserářů, který tam jako opravdu poruší to a nezastaví. Takže si to dám taky skrytý. Záznam bude. Tak, ale už se blížíme ke konci, nebojte. Teď jsem přerušil si nic. Jasný. Mám definovaný ten serverový, mám definovaný tu poznávací značku a teď vlezu do složeného. A tady mám definovanou tuhletu událost, kde jsem řekl, že hele, když bude stop violation a zároveň tam bude neregistrovaná SPZ, tak to publikuj, tak prostě vznikne tato událost. Jo? Tím já vlastně spojuju dohromady, že ten, kdo nezastaví na stopce,
a bude zdetekovaná SPZ, tak tuhle událost vyvoláš a u téhle události vlastně budou publikovaný všechny ty metadata. Nově v externí události, teda v externí, v komplexní události, když svážu takhle víc těch typů dílčích událostí a ty dílčí události mi publikujou každá nějaké ty metadata, které si naklikám v těch dynamických událostech, nebo vůbec je publikují nějaký ty metadata, tak se mi pak u této komplexní události budou v těch datech objevovat veškeré ty metadata z těch dílčích událostí. V tomto případě teda to bude detekce SPZ. Já ještě to takhle pozavírám, podíváme se na to, jak to jako funguje. Jo? Tak, SPZ a stop, to je ono. Tady ten nedošlo k zastavení na SPZC. Já tady vidím 919, to je ID toho objektu na té stop detekce. A pak tady je 1ACV004 Česká a přijížděla mi. Jo? Tohle je to, co mi to vlastně dělá. Dřív by tady bylo jenom 919. Vůbec by tady nebylo to, nebo nebylo by tady možná nic, bylo by tady jenom SPZ a stop a nebylo by tady nic. Protože jsem spojil dvě události a ono to nevědělo, který ty metadata tam vůbec jako dát, respektive žádný to tam nedalo. Teďko nově to tam nacpe všechny takhle za sebe. Jo? A tím pádem vy potom jste schopný tu SPZ vyhledávat i na té složené události. To znamená, já prostě teď, když půjdu do zase záznam, meta vyhledávání, tady si vymeru tuhle kameru, tady si dám složené zdroje, SPZ a stop, hledat. Ups. Tady vidíme, že vlastně to jsem ještě ATEAS neměl updateovaný. Prvního, tak to chodilo takhle, jo? Pak jsem tady 15. jsem myslím to updateoval. Ha. Tady jsem to update, ten ATEAS. A najednou vidíme, že mi za to začaly běhat i ty SPZky, které jsou vlastně z té serverové detekce toho ATEASu. Jo? Takže od této doby, co jsem to vlastně update na TEAS, tak jsem ten scénář tady měl konfigurovaný a protože jsem měl spojený ty dva serverové zdroje detekce stop a zároveň detekci SPZ nerozpoznaného auta do komplexní události, tak mi to tady od té doby začalo, co ten ATEAS tu feature tam má, tak mi najednou tady to píše i u té komplexní události SPZ a stop, mi to publikuje ty SPZky, které samozřejmě pak já tady můžu v tom filtru chtít vyhledávat samozřejmě. Jo? To znamená, tohle to je opravdu jako velmi masivní jako pokrok a dají se s tím dělat jako velmi, velmi zajímavé věci. I třeba spojený potom právě s těma grafama jako takovejma. A tady došlo malinko ke změně. Všimněte si, že už tady není takový ten kalendář proklikávací jako hodiny, dny. Jo. Vy musíte vždycky si to určit, prostě tu hodinu nebo den nebo ten interval si musíte určit prostě tady. A vždycky dáte hledat a najdete to v tom konkrétním dni, případně v hodinách. A když budu chtít jít do grafu, a teď ten graf víme, že máme denní a já ho budu chtít třeba hodinový, no tak se na to musím přepnout tady prostě takhle do hodin. Jo? A co je důležitý, v grafech teda přibylo to rozpadávání do toho času, děláte jenom tady už přímo v tom grafu, ale důležitý je tomu zmínit, že vlastně tady přibylo ty publikování těch ostatních metadat, které jste schopný z toho publikovat. Tady v tom případě, protože mám jenom kameru, tady je to serverový LPR, je tady jenom ta SPZ a furt stejný stát, mě tady jezdí furt ty stejný auta v loopu, jo? Já mám tam nějaký video, který se točí dokola, tak vlastně tady vidíte, že je furt ten samý stát jako Čechy, ale když si třeba vemu tu jinou kameru, tu LPR, kde mi tu, kterou tady máme, tu druhou, tu s tím FF grupem, tak když tady si dám graf, tak teď se podíváme na dodatečná data. A vidíme, že si tady můžu vybírat mezi těma jednotlivýma, prostě, jo, když to budu třeba podle státu použít, teď mi to vidí takhle podle státu, teď vidím prostě, jaký státy tam kde. Jo, projel tam jeden Estonec, jeden Polák, zatím si to myslí, jo, jeden Ukrajinec. Za tu chvíli, co to tady je zaplý, je to tady zaplý prostě chviličku.
A takže tímhle způsobem jste schopný si tady jakoby mnohem jednodušeji jakoby filtrovat, nebo podle typu vozidel, kdybyste si to udělali třeba, jo. Tím, že to publikuje prostě více do metadat, tak máte možnost prostě řešit více do závislostí v grafech. A to je relativně důležitý. Pak ta zpráva a exportování a následná ta práce s tím je vlastně stejná, tak jako byla. Tak. Doufám, že to bylo jako pochopitelný. Doporučuji si tady na to udělat nějaký cvičení, to znamená vzít si prostě kameru a namapovat si přes dynamický zdroj a vlastně ty konkrétní struktury těch metadat, který chcete potom, aby byly publikovány. Tak, další věcí, která tady je nově, už to bude relativně rychlý, nebojte, tak je možnost point of sale dát. Tak, a teďko zjednodušeně řečeno, to tady bylo už dlouho. Co je to point of sale? No, představme si, že, hele, teď já tady nemám žádnou kameru, která kouká na kasu, jo, tak jsem to napároval tady na tu kameru, která kouká z okna na silnici, ale představte si, že tahle kamera kouká na ten pás, kde mi jedete zboží, jo, a tady to markuju. Teď mi tam přijelo prostě mlíko, teď jsem namarkoval mlíkona, teď jsem namarkoval brambory, jo, tadyhle to červený auto je brambora, cvák, tady to naskenovalo bramboru. Teď tady jsem tam strčil pastu, jo. No co to znamená? Já vlastně neustále jsem schopen, vlastně nahrávám tu kameru a pak jsem schopen tady v metadatech vidět vlastně, co se tam dělo, jo. Toto bylo i historicky možný. Nově tím ale, že mám vlastně ty metadatový zdroje předělaný, tak já si na těch metadatech z toho posu jsem schopen taky vyhledávat. A to tak, že dřív jsem musel říct, hele, budu mít událost na brambory, které jsou dražší než 100 třeba. Jo? To dneska nemusím. Dneska můžu v těch metadatech vyhledávat dle číselného filtru a řeknu, ukaž brambory, které byly dražší než 100 třeba. A přitom neměl jsem událost nastavenou na brambory, které jsou dražší než 100. Jo? To je jedna z věcí, když to dá použít, vlastně to je to nový metadatový vyhledávání, že ty hodnoty větší, menší než, pracuje to s tím textově nebo i číslově. Nemusí to být prostě vysloveně mapovaný jako ten alarm. Ta důležitější věc, ale která tady je nově, tak je to, že v případě, že já vyexportuju video, to znamená, mám tady takhle kasu a tady mám tenhle ten recept, který mi tam jako skáče, mě tady skáče furt dohromady jeden na ten samý recept, jo? A tady mám nějaký emulátor, který mi tady neustále odesílá nějaký prostě nesmysly, jakože se markujou, proto tady nenajdete moc jako změn, vidíte tady, že jenom mi tady lítá takhle ten nahoru dolů, jo? Ale kdyby tady bylo víc nákupů a v tom emulátoru bylo víc receptů, tak tady takhle uvidíte další nákup třeba, jo? No a já prostě budu chtít zachovat, já třeba budu právě chtít vyexportovat video, kde tady někdo bude markovat tu televizi, tady bude napsáno rohlík, abych měl prokazatelně, že to tam ošmelili. Tak dřív, když jsem stahoval to video, tak jsem ho stáhl jsem jenom to video z té kamery, ale už mi to nikam nestáhlo, tohle to nebylo možné z ATSu nějak vyndat. To bylo vidět jenom v rámci té záznamové stopy, co to je. Nově do ATSK, když dáte takhle exportovat celý pohled, kde budou postdata, dáte použít, tak vám to samozřejmě přehrát soubor, tak vám to samozřejmě stáhne i včetně těch pozdat. Když se tam pak budou hejbat ty položky, tak jo, vidíte, že teď se tady hejbnu kurzor. Prostě normálně to funguje i do exportu, tím pádem vy nestratíte tu informaci, že ta televize byla markovaná jako brambory. A to není všechno. Největší použití to má v něčem takovémhle. Mám počítačku peněz, která má taky point of sale data. Já tam počítám prachy a tady chci vidět ten záznam toho počítání. Když to potom vydám ven z toho ATASu, tak chci vidět to video, kde mi tady takhle propadávají ty peníze a tady je ta hodnota na té počítačce. Takže to přesně teďko už je možné vlastně v ATASu. Jo? Tady se podívejte takhle. Jo, každý počítání prostě vám tady řekne, kolik těch peněz jste tam vložili, už je tam 1500 prostě a máte neustále archivováno a když toto vyexportujete, tak to máte i včetně těch transakčních dat, což v minulosti nebylo možné. Tak. Jsme tady u ostatního, takže pár změn tady proběhlo GUIčka zóny. Já když se podívám tady také do nastavení, dřív konečně už prostě vás to nezabije.
myslím ty nápisy. Předtím byl vždycky modrý nápis v modré zóně nebo oranžový v oranžové zóně, prostě je tady nějaká, je to víc kontrastní, prostě jste schopný to lépe vidět ty popisky. To je první věc. A další věc, která je velmi příjemná, tak je možnost duplicitně přihlášeného uživatele vyhodit. Teďko, všichni víte, že ATEAS vlastně umožňuje se připojit tomu uživateli jenom jednou. Jo? Já jsem teď tady jako admin připojený a jsem tady připojený vlastně na tomhle klientu. U hlavního uživatele admin, což je tenhle ten admin, co jsem tady já, tak tahle ta věc nefunguje, aby vás nemohl vyhazovat prostě, když budete něco administrovat někdo, prostě, jo, tenhle ten administrační účet je z toho výjimut z této funkce. Ale všichni ostatní uživatelé, i uživatelé ze skupiny administrátor, jenom tenhle hlavní to nemá, ale všichni ostatní to mají. A ve chvíli, kdy tenhle uživatel se zaloguje někde, to znamená třeba Zbyněk se zaloguje teďko tady na tom klientu, jo? A teďko já budu chtít se zalogovat prostě z domova a zapomenu se tady přihlášený. Tak ve chvíli, kdy se zaloguju z domova, tak mi to tady tomu Zbyňkovi tady odsud, jako by na tomhle klientu to vlastně ukončí tu sešnu a pustí mě to tam z domova. To znamená, máte možnost jakoby vlastně vyhodit toho uživatele, když se zapomenete někde zalogovaný, že vám to ten přístup znova dá. Standardně třeba zapomenete se na tlustým klientu a pak chcete jít z mobilu třeba, jo? Nebo nějakou takovouhle věc. Takže toto už by vás nemuselo tolik trápit. Bylo tady dořešený konečně mapování IOček, zkráceně řeknu, neměli byste s tím mít žádný problém už teďko, jo? Budou respektovaný všechny čísla výstupů a vstupů, tak jak je to definovaný v tom Axisu, nic se tam nebude nikam posouvat, to znamená, nestane se vám, že jednička fyzicky vstup bude třeba něco jako vstup trojka v Ateasu, což se historicky stávat mohlo, jo? Ateas konečně si sjednotil vlastně to APIčko versus to nový APIčko v Apixu pro ovládání IOček a ani není potřeba už taková ta obezlička, že když jste potřebovali něco konfigurovat jako že jste tam prostě museli dávat fejkově aktivní plán na to, aby to vůbec reagovalo a takové věci, jo? To znamená, nechci vám teď motat hlavu, jenom říkám, berte v potaz, že tady v tomhletom releaseu by měly být vyřešený veškerý problémy ovládání IOček, který byly v mezidobí tady zatažený. Další věc, ta je zásadní, ta je velmi zásadní, tak je optimalizace na bitstream chyby. A teďko prosím dávejte všichni pozor, protože tohle je dost důležitý. A v průběhu posledního roku se strašně zhoršila stabilita systému. Jako úplně brutálním způsobem začaly různě. Jednou za čas spadla neuronová síť. Jednou za čas tadyhle spadnul třeba TAS. Tadyhle jednou za čas spadnul někde nějaký klient. Řešilo se, co to je, jak je to možný, dřív se to tolik nedělo, teď se to prostě začíná dít relativně častěji. A v Ateasu dost dlouho zkoumali, co je za problém, nebo jako, jak je to vůbec možný. A bylo zjištěno několik důvodů. První problém je ten, že Intelí procesory, řekněme 14. 13. generace, mají v sobě chybu, úplně brutální chybu, která občas koruptuje prostě, způsobuje korupce a vám se tváří, že prostě máte různý zápisy mimo paměťové rozsahy a podobné věci a to způsobuje bohužel vadný CPUčka. Mysleli jsme si, že to je jenom to. No, není. Úplně stejný princip chyby, nebo stejně zalogovávatelná chyba, stejný jako symptomy to má, tak je jeden unikátní typ chyby, který se doteďka nevyskytl, a to je jakoby corruptlej stream, takzvaná bitstream chyba v rámci kamerového streamu. Kamery by vůbec něco takového dělat neměly. Výrobci by měli, bo ještě v životě jsme se nesetkali s tím, že bychom vlastně viděli corruptlý streamy takhle často na úrovni kamery a už vůbec jsme se nesetkali s tím, že by takhle corruptlý stream byl schopný třeba složit prostě dekodér. No a ono se to podařilo zjistit. Vidíte, tady mám nějakých pár obrázků, jenom jak vypadají ty koruptlý streamy. To znamená, ten, kdo z vás třeba vydá ve videích, tak občas, tohle to je jenom jeden snímek, vy to nemusíte vůbec vidět. Prostě v ten obrázek vypadá celý den krásně a pak to tam v jednom snímku udělá tohle. Nebo tohle.
podstatě jde o to, že se rozsype ten stream, časový razítka, všechno, celý ten kodex se úplně jakoby rozsype, skoruptuje a najednou on neví, kde vykreslit ten objekt, kam se hejbal a tak dál. Vyrobí to takovouhle halucinaci. A toto, když se třeba ještě spojí se špatnou konektivitou, tak se to jako násobí ještě, jo. A tohle, když dopadne potom na dekodér, tak to vysloveně schodilo ten dekodér a to vedlo k pádu třeba ATEASu, nebo to vedlo k pádu neuronové sítě, pokud jsme tohleto video třeba chtěli analyzovat. No a tohle se zjistilo. Takže nově tady přibylo v ATEASu možnost. A teďko s tím videem pracuje jak server, pokud je tam třeba nějaký, no, jak server, tak klient. To znamená, v serveru máte teď nově možnost server iny. Máte novou hodnotu, která se říká decode strict mode rovná se 1. Vy máte možnost to dát, tuším, až do hodnoty 3, přičemž ta trojka bude nejvíc jako rezistivní proti těm brutálním streamovým chybám. Když budete mít kamery, který, pozor, dělají to kamery Hikvision, jo? U žádný jiný kamery jsme to neobjevili, dělají to jenom kamery Hikvision. Takže veselí tady Číňani neumějí prostě správně dělat ty firmwary asi, nebo nevím, ale každopádně jenom u kamery Hikvision se děje ten problém s korupcí streamu. Když je to na špatných linkách ještě, tak je to ještě horší potom, jo? Tam se to úplně exponenciálně prostě zhoršuje a najednou vám bude furt padat ATAC servery, vy nebudete prostě vědět proč. A proto defaultně ta hodnota tady byla v minulých ATASech, v podstatě všude je to, co je 0. Teď se nově tady přidala hodnota 1. Tenhle řádek jste tam ani nikdy nenašli, jo? Ten je tam teďko nově, ale to výchozí nastavení bylo v původních ATASech něco jako 0. Teď je to něco striktnější a máme možnost vlastně být víc rezistivní vůči těmhle chybám, jo, a to asi prostě bude ignorovat, třeba ten sníme veme a zahodí ho úplně a prostě nebude ho používat a nemělo by to dojít k tomu pádu toho serveru. Máme to vyzkoušený, tam, kde se to apply jenom tenhle ten fix, tak vlastně máme po problémech, jo. Takže opravdu to něco dělá. No a vy si můžete vybrat tu agresivitu. Když ta jednička nepomůže, můžete zkusit dvojku. Když ta dvojka nepomůže, můžete zkusit trojku. Ale ta dvojka a trojka už žere do trošku výkonu, to znamená, tam, kde máte ty servery třeba zatížený, prostě na hodně, tak pokud to tady nakrmíte na hodnoty 2 a 3, tak třeba budete muset ubrat nějaký kamery z toho serveru. Jo? Tohle to samý vy najdete i na klientu, protože i klient pracuje s tím videem a i ten klient může prostě samozřejmě potom padat právě, když tam nějaká ta korupce toho videa bude. A to najdeme zase v Observer ini, decode strict mode 1. Jo? Implicitně ta hodnota se teďko prostě navýšila, tak aby ta rezistivita byla o něco vyšší, protože jsme nepředpokládali, že někdo bude mít kameru, která koruptuje streamy, jo? Ale prostě je to tak. Takže jenom, abyste věděli, tyhle ty hodnoty. Teďko, když ty corruption stream chyby budou k ním docházet, tak krom toho tady máme možnost nějakého, jak v Observeru tady máme diak adresář a pokud se mi tady objeví nějaký data, tak nám ty data vždycky pošlete. Protože ty data právě, oni dumpnou celý ten snímek. A to, co jsem tam tady ukazoval teď v tom obrázku, jak vypadaly ty koruptlý data, to znamená to, co jsem tady teď nevím, kde to bylo už. Prostě ten obrázek, jak tam byl ten kamion s tím rozpadlým tím, tak vlastně tyhle ty kruptý snímky se vám tady začnou logovat. Ty, když nám pošlete, my budeme rovnou vědět, z jaký kamery to je, co to dělá, jak moc často a prostě když k těm chybám bude docházet, poznáte to tak, že tady budou vyblitý ty snímky. Zároveň, když tomu dojde ve špatný konstelaci, tak to třeba spadne ten server a zase se rozjede. Jo? Vidíte tam pád serveru prostě v logu jako takovém. A nicméně to byste museli ty hodnoty mít na 0. Jo, opravdu všude tam, kde se to zaplo na hodnotu 1, tak to jede. Ta hodnota 1 žere něco jako o procentu výkonu, prostě na tom serveru víc, jo, cca, čili není to nic jako brutálního. Ta stejná věc, diak, najdete samozřejmě i v serveru, jo, diak tady, jo. Tato chyba, co tady je, tak je staršího data, jo, nějaká prostě vidíte, že je 4.11. logovaná tady. A nejsou v ní obrazový data, jo, to je
samozřejmě krom těch obrazových dat se sem logují ještě i jiný jakoby závažnosti třeba. A takže to je, co se týče odolnosti na ty bitstream chyby. A teďko ty breaking changes, to, co vlastně se nepůjde. Už nikdy. Jakmile povýšíte ATAS na tuhle verzi. A tady dávejte pozor, protože vás to může někde opravdu chytit jako do nepříjemné pasti. Takže není tady už zpětně kompatibilní klient, nebo respektive byla omezená verze zpětné kompatibility klienta. Ten klient je kompatibilní zpětně, to znamená tímto klientem 225R3 jsem schopný se přihlásit jenom do ATASu verze 4.5 a vejš. Jo? Všechno níž už prostě odmítnete. Nebudeme schopni na to prostě navázat spojení. Budete muset si stáhnout odpovídajícího klienta, nainstalovat si odpovídajícího klienta od nějaký praverze starý. Jo? Prostě nás verze 4.5, to je, se bavíme nějakých 5 let zpátky třeba, jo? Něco takového. Tak, další věc. Nemožnost aktivace prapůvodních licenčních klíčů. Co to znamená? Teďko pozor. Licenční klíč, on má tenhle ten tvar. Tenhle ten tvar, my tomu říkáme nový tvar, jo. Ten nový tvar je tady už, já nevím, 10 let třeba. Nevím jak dlouho, prostě dlouho. Ale ještě předtím byl jiný tvar licencí, který vlastně byl jenom třeba takhle krátký klíč, prostě bylo to rozdělený nějakýma pomlčkama a tak dále. Vy když jste prostě vzali do staršího ATASu tenhle ten pravěký klíč, vložili jste ho tady a dali jste aktivovat, tak ono vám ho to přepočítalo a předělalo na tenhle ten nový formát a vlastně ta licence byla možná používat a pokračovat. Tohle nově už nejde udělat. To znamená, jestli někdo má někde nějakou úplně pravěkou licenci, která prostě není přepočítaná a nesaktivoval to doteďka na nic novějšího, tak prostě má smůlu a není možný prostě s tím systémem nic jako prostě ho aktivovat znova. Jo? Když někdo dojde do tohohle stavu, že zjistí, že něco takového je, asi by se to nemělo dít, to by znamenalo, že někdo někde má systém, co je 10 let starý a nikdo ještě ho neaktivoval, a nebo je 10 let starý a nikdo se na něj ani jednou nepřihlásil a neprovedl update za tu dobu. Jo? Takže pokud by něco takového bylo, tak pak je potřeba se nám ozvat a to řešení nevím, jaký je. Jestli se vám vydá nová licence v tom novém charakteru, v tom novém formátu a ta stará se zahodí. Prostě ta message je taková, že už to neumí, ten nový klient neumí přepočítat. Možná by stálo za to si nainstalovat klienta vo verzi nižší, tam provést to přepočítání a pak následně updateovat na tuhle verzi třeba. Asi takhle by to pak nějak bylo možné. Vidím dotazy, pak se k ním dostanu. To znamená nemožnost aktivace prapůvodních licenčních klíčů. Dále pak taky byla odstraněna podpora starého LPR1. To znamená, pokud máte staré LPR, a tady už může být instalací o něco víc, jo, budete mít starý LPR engine, který ještě byl párovaný na installer, jo, a je tam na hardwareový klíč ta konkrétní ISO bylo párovaný, prostě je to ta původní forma, když jste měli, se to nerozšiřovalo o licence, všechno to bylo napárovaný na tom klíči. Tak pokud máte to LPR1, tak jakmile updateujete ATAS na tuto verzi, přestane být s tím LPRkem, prostě vám to LPRko přestane běžet. To znamená bacha na LPR systémy, tam, kde budete mít LPRko, vždycky si ověřte, že tam je to nový LPRko, že pokud bude starý, je potřeba provést konkurenční update toho LPRka, nebo konkurenční update, prostě updateovat ten klíč jakoby na ten novej a pak teprve můžete updateovat ATAS. Ve chvíli, kdy si updatete ten ATAS dopředu, a zjistíte pak, že tady vám to nejede, no tak víte kde. A jediná věc, kterou proto můžete potom udělat, je ta, že to celý vlastně zahodíte tu instalaci, nainstalujete znova zpátky tu verzi, která byla, a naštěstí, a to já s vám nově teďko, předtím, než dochází k jeho updateu, tak dělá vlastně backup té své původní konfigurace. To znamená, když se teď podívám tady do administrátor, configuration backup, teď nevím, jestli to je... Ne, recover. Složka recover. Složka recover my v administračním serveru vždycky předtím, když updateu ATAS a dělám z něj vyšší verzi, tak ještě než on si udělá ten update, tak sám sebe zazálohuje. Takže vy pak máte možnost odsud vzít ty backupy, ty verze, jakoby, v který to ještě fungovalo, znova nainstalovat čistou tu verzi, do toho obnovit ten backup prostě té staré verze.
Jo? A přiinstalovat k tomuto původní LPRko. Jedině takhle se dostanete zpátky do funkčního toho, že to bude něco dělat. Bacha na to starý LPRko je starý tak moc, že tam podle mě tak polovinu třeba vozidel už nečtete ani. Prostě tam ta gramatika těch SPZ je úplně pravěká. Ha. Tak, další věcí, která byla teda odebraná, a to z bezpečnostních důvodů, tak je možnost offline přihlášení ke kamerovému serveru v případě, že neběží administrátor. Taková ta věc, která je tady zaplá. To znamená, že mám server změnit, tak tady bylo dřív jeden z těch gombíků, co tady bylo povolit přihlášení uživatele na offline server, nebo jak takhle se to jmenovalo. Dovolilo vám to ve chvíli, kdy tenhle uživatel tady byl přihlášený, třeba já jako admin jsem byl také přihlášený, teď by mi upadl ten administrační server, tak by mě to dovolilo jako tomu adminovi se furt tomu serveru jakoby přihlásit a mít z ní data. To bohužel z bezpečnostních důvodů otevřelo by, prostě byl by možný takový jeden attack vektor na ATAS a z důvodů bezpečnostních prostě tato funkce byla odebrána a musíte si hlídat nějakou high availability toho administrátoru, pokud chcete prostě, aby systém byl dostupný vždycky. Jo? To, že uhně ten admin, jako samozřejmě server nahrává lokálně, jo, a server má všechny záznamy, AIčko, všechno valí, jo, tam jenom jde o to, že se do toho systému třeba v tu chvíli nikdo nebude schopen klientsky přihlásit a podívat. Takže to je věc, která zmizela. No a k tomu taky platí to, že v podstatě vzhledem k tomu, že obrovsky narůstá ta komplexita kompletně těch technologií v ATASu, tak je ukončen oficiální podpora všech verzí starších a oficiální podpora je od verze 2.2.4 R1. Vždycky udržujeme podporu, tím mysleno, když nám zavoláte, že vám budeme umět jakoby poradit, jo, tak podporu udržujeme 2 roky zpátky všech verzí ATASu. Jo, to znamená, překlápí se nový rok, tak jenom ať počítáte s tím, že podporu od nás dostanete na ATASy, které jsou 2.2.4 R1 a novější. Všechno starší vás jakoby teoreticky můžeme vám říct, jako bohužel musíte nejdřív updateovat, až pak vám budeme schopni poradit. Jo? Víte, jak to funguje, jsme lidi, ale oficiálně je informace tohohle charakteru. Tak, další rozvoj bude v těchto všech funkcí bude ve releaseu 1 roku 2.2.6. Očekávajte relativně masivní změny. Plánuje se třeba, že se zahodí kompletně koncepce serverů. Jo, budete mít vlastně nějaký výkonný prostředí a bude jedno, kde bude co nainstancováno, bude se to všechno administrovat jako z jednoho místa, budete vlastně schopni třeba vyrábět skupiny zařízení a tak dále, skupiny serverů, nebo respektive serverů, vysloveně jako skupiny a už to nebude tak, že se budete zabývat jakoby serverami, ale budete tam řešit nějaké jakoby výkonové celky, klastry a podobné věci. Takže jako topologicky tam dojde k velkým změnám, nebojte, veškeré změny budou zpětně kompatibilní. To znamená, není to o tom, že by vám to někde rozbilo ATASy, ale v příštím roce očekávejte relativně velký jako technologický posun v rámci toho jádra ATASu jako takového. Tak, to by bylo ode mě všechno a teď se tady koukneme na ty dotazy.